Takže já vás vítám u dalšího videa. A dneska to bude 10 zajímavostí Pána prstenů. Tak doufám, že se vám to bude líbit a nebudu zdržovat a rovnou se na to vrhneme. Jazyky Středozemě. John Ronald Reuel Tolkien vytvořil rozsáhlé jazyky pro různé rasy Středozemě, jako je elfčina, kucdu, jazyk trpaslíků a mnoho dalších. Tyto jazyky jsou plně rozvinutý s vlastní gramatikou a slovní zásobou. První fantasy román Pán prstenů se často označuje jako první moderní fantasy román, který položil základy pro mnoho dalších děl tohoto žánru. Inspirace. Tolkienova inspirace k vytvoření Středozemě pocházela z jeho zážitku z první světové války a jeho lásky k lingvistice a starým mýtům a legendám. Tolkienovo dědictví. Přestože Pán prstenů je nejznámější, Tolkien napsal i další díla, jako Hobita, Silmarillion a mnoho dalších knih a esejů, souvisejících se Středozemím. Filmová adaptace. Legendární filmová trilogie Pán prstenů od režiséra Petera Jacksona z let 2001 až 2003 získala celkem 17 Oscarů a stala se jednou z nejúspěšnějších filmových sérií všech dob. Knihy ve 3 částech. Původně byl Pán prstenů vydán ve 3 knihách. Společenstvo prstenů, 2 věže a Návrat krále. Symbolika prstenů. Prsten moci symbolizuje touhu pomoci a kontrolu nad světem. Jde o centrální motiv celého příběhu. Mithril. Mithril je fiktivní kov v Tolkienovém světě, který je známý svou neuvěřitelnou pevností a lehkostí. Je to vzácný kov, který se nachází pouze v horách Misty. Tolkien vytvořil rasu hobitů jako malé, milovné bytosti, které si cení klidného života a dobrého jídla a společnosti svých přátel. Obsazení. Ian McKellen hrál Gandalfa, Elijah Wood, Froda Pittwicka a Viggo Mortensen Aragorna. Tak jsme u konce, děkuji, že jste se dokoukali sem, můžete zanechat like, odběr a můžete mi napsat do komentářů, co byste chtěli za video příště. Tady byl Emilio a čau.